Tak pojď. Jo, to já. Teď já. Teď já tady. Počkejte lidi, já tady skočím. Lidi, už tady jsem. Tady je Láďa. Tak Láďu má skočit? Láďu má skočit? Jo. OK, pozor Láďo. Tak jo, skáču lidi. Lidi, je to dobré. Teď jim Láďa. Lidi, asi jdeme nahoru lidi. A jo? Jo, to je takové. Tak, jsme tady zase. Tak lidi, jdeme skákat, tam je Láďa. Lidi, jdeme, pojďte. Pozor, Láďo. Jdu skákat, lidi. Lidi, skáču. Čau, ty lidi. Tak, lidi, to jsem někomu jinému říkal, že to už nekončí ještě video, ale to bylo falešné. Jo, lidi. Tak lidi, zase tady skočíme jednou. A tento krok. Tak jo, lidi. Ne, já tady zůstanu. Jak skáču jako první? Pozor, skoč. Mám skočit? Takže... Lidi, pojď. Tak pozor, lidi, teď já skočím. Lidi, skáču.